Čus, vítám tě u nového videa s naším carbonovým projektem na Evo. A dneska už se konečně z počítače dostáváme k reálné verzi, protože jsem vyrazil do Prahy za klukama do jejich sídla a dílny. Ukážeme si první kousky, které jsou udělané z plastu, které jsme si spolu odsouhlasili. Je to úplně custom a já už se na to strašně moc těším, takže jdem se na to podívat. Čus. Čau, čau. Jak to jde? Dobrý, co ty? Tak ujde to, akorát byste nemuseli bydlet asi 500 km daleko. Kamu, jsme právě blízko, to ty jsi daleko. Aha, tak já se přestěhuju někam. Ne, jako super, tak D1 akorát dojeb, ale jinak... Ještě je to, tě to jednou čeká, no. Já si myslím, že ne asi jednou, nebo jednou, myslíš jenom? No nevím, dneska ještě jednou. No. No to jo. Každopádně dneska si teda ukážem, co kluci vymysleli. Já už jsem dostal od vás pár fotek na WhatsApp, jak to vypadá. Řekneme si teda nějaké úpravy. Podíváme se na to, co ještě chystáme a ukážem si vaši dílnu a vaše know-how trošku. Nebude to vadit? No, nevadí, jo? Určitě. Tak jo, tak jdeme na to. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, tak mi dorazil balíček z Realme. Měl by tam být nový Realme GT Neo 2 a my si budeme ten balíček společně rozbalit. Takže, přišlo nám to v jejich takové žluté taštičce. Tady máme telefon. Kytka do kanclu. A já vím proč. Hned to řeknu. Nevím, jestli to víš, ale Realme je jedna z nejrychleji rostoucích značek na světě a čtvrtá nejprodávanější u nás. A teď si pojďme říct, proč jsme dostali tuhle kytku. Není to proto, že žádnou nemáme v kanclu, ale je to proto, že Realme GT Neo 2 byl zapojen do programu Eco Rating, což znamená, jaký ten telefon má vliv na životní prostředí při výrobě, při používání a při likvidaci. A na to se tam velký důraz. Samozřejmě jeden z důležitých prvků byla i udržitelnost tohoto telefonu. Takže jdeme se ho konečně rozbalit. OK, tohle je milé. Tady máme nějaké papíry, to nás nezajímá, nás zajímá telefon. Jak je duhový a mění barvy. Nice. Realme GT Neo 2 si proto je připravil super dart nabíjení, které ti nabije tvůj telefon do 100% za 36 minut. Navíc je tam rozšířená ramka až 19 GB, výkonný procesor Snapdragon 875G, masivní baterie s kapacitou 5000 mAh, trojitý fotoaparát s rozlišením 64, 8 a 2 megapixely, 6,62 palcový AMOLED display s obnovovací frekvencí 120 Hz, podpora 5G a nejvýkonnější chladicí systém WC Cooling Plus, takže tohle rozhodně stojí za to. Tak jo, tohle je úplně všechno k Realme GT Neo 2, pokud bys chtěl, na jejich Instagramu právě probíhá soutěž o tenhle telefon, no a my jdeme pokračovat ve videu. Každopádně teďka tady řešíme to, že jsem chtěl, aby se námi kluci naštvali, tak jsme to křídlo rozšířili ještě, protože když se podíváš, tak ono končí někde zhruba tady. A my jsme si řekli, že když už to děláme, tak to děláme pořádně. Takže nakonec si říkal, že to jenom rozříznem, že tady? Jo, to tak? Jenom doprostřed bych to rozříznul a rozšíříme ho prostě. A potom, jestli to budeš chtít teda zvednout, tak bychom mohli tuhle část prostě jenom přetisknout a udělali bychom ji teda větší. A nebo to uděláme z toho hliníku? No, uděláme to z... No my to vlastně můžeme vypálit z hliníku, jenom ti to namodelovat. No. A ty si to potom vypálíš už, jo, jak chceš. Mm-hmm. To už jsme tak možná mohli udělat. Já jenom myslel, že bychom to natiskli, protože budeme... to nebude tak dlouho tisknout, aby ses na to podíval, víš, jakoby, jak to bude vypadat. Budeme to vařit ty díry asi, jo, že? Že jo, zavaříme to není problém. A nastříkáme je. Jo, jo. Asi tak to uděláme. Protože mně přijde škoda, jakoby to křídlo je super, hlavně to křídlo je jenom jedno na světě, což je úplně úlet. My teda teďka řešíme to, že ho posuneme až pod tady tuhle linku, ať je to fakt jako prostě velké, no. Takže co se týká křídla, tak jsme si řekli, že ho rozšíříme a zvedneme i ty podstavy trošku nahoru. A kluci měli dobrý point, že se tady udělá vlastně štelování, takže se bude moct štelovat náklon toho křídla. Každopádně je to halus, že jak dlouho se tohle třeba tisklo, to křídlo? To jo, abych ti řekl pravdu, já jsem u toho printu nebyl, ale podle mě tohle křídlo bude z takových raz, dva, tři, čtyři, pěti částí, takže třeba na čtyřech tiskárnách každá pojede den, no, takže dejme tomu čtyři dny tisku. No, budeme si potom pát za klukama nahoru, protože oni tam mají vlastně celou tu technologii a všecko, jak se to vyrábí sami. Všecko si dají tady v baráku. A
je to halus, že vlastně to vytiskneš a teďka přijedu, řeknu, co se musí předělat, vlastně je to předělávám. Ale tak to není problém, ale proto mi to tiskneme, aby ty si se na to podíval, protože jedna věc je, když to ukážeme na fotkách, jo, my ti ukážeme nějaký design a teď prostě ty můžeš říct, jo, takhle se mi to líbí, tohle stále, no, pak když to uvidíš v reálu, tak je to, tak je to něco jiného, proto se to musí vytisknout, musí se udělat ten model prostě, aby jste na to mohl podívat. Dost podstatná věc je, že vy si tady všechno děláte úplně sami. Jo? To máte vlastně dole sektory, kde si všechno děláte. Tady zrovna kolega dělá něco z karbonu, lampu, no, dodělává. A všechno si kluci dělají sami, takže je to úplně největší halus. Jo, my se snažíme opravdu dělat sami úplně všechno, aby jsme nebyli od nikoho závislí, mm-hmm, tak my si vlastně sami odlejváme plast, děláme si silikonové formy, děláme si sklolaminátové formy, sami si děláme sklolaminát, sami si děláme vakuové infuze, vypejkáme si to, sváříme si díly vlastně. Proto si myslím, že jste i schopni konkurovat, protože ty mi říkal, že některé karbonové díly ve světě, třeba já nevím, na nějaké Mercedesy drahé, jsou extrémně drahé a vy jste schopni jim jakoby nějakým způsobem konkurovat a nebo, no, to, nebo to udělat i trošičku dostupnější. Uděláme to dostupnější a hlavně to nadizajnujeme tak, jak se to člověku líbí. U nás třeba bývají zákazníci, třeba teďka máme kufr na M2, mm-hmm, a prostě ze Švédska klient se mi ozval, že se mu líbí prostě kufr a poslal mi fotku toho kufru a říká mi, ale já jako tenhle nechci, protože já bych chtěl, aby byl prostě vyšší ten spoiler. Mm-hmm. A nikdo mu prostě to neudělá. No, on tam může volat a může říkat, co chce, ale prostě nikdo mu ten spoiler neudělá vyšší, no, protože on to chce vyšší. No, my si ukážeme, doufám, že tady máš ty dvě části, co spolu vymýšlíme. Mám. Tak si je ukážem si je na videu, protože jsem si vymyslel takovou úplnou píčovinu. A přijel jsem tady, už to je hotové, takže... Takže ona teďka jakoby ta jedna je ve formě, si myslím, a ta jedna bude podle mě vidět. No, tak se na to za chvilku podíváme. Každopádně, když se podíváš tady, tak tady je obyčejný prach, který jsem tam měl. Je to prostě rovná plastová deska. Z druhé strany už máme ready ten prach, tak jak bychom ho chtěli. S tím, že když jsem to byl naposled, tak on vlastně vypadal jinak. Vy jste měli ještě jiný kus, že jo? A nakonec jste to přetiskávali. Jo, my jsme tady se rozhodli, že to chceme udělat tak, aby vlastně to vycházelo vejškově vlastně, aby byly stejně vysoké vlastně tyhle části, mm-hmm, a stejně vysoké přední části. Jasně. A stejně vysoké části na splitru. Jasně. Takže jsme vlastně to přetiskli a takhle je to podle mě lepší. Já furt uvažuju, právě já jsem rád, že jste to tiskli, protože je to úplně zhoda náhod. Já pořád uvažuji, jestli tady potřebujeme tyhle uchyty. A to z jediného důvodu, že já jsem nevěděl, že to bude fakt takový kus materiálu, mně to nedošlo. A tím pádem si myslím, že nebudeme možná potřebovat to uchytávat do karoserie. No, myslíš, že jo? Hele, jakoby to je otázka, jako, jestli se to bude dělat teda dvoustranně, anebo jednostranně. Jo? Když to znamená? Buď to udělám formu jenom z vnějšku, mm-hmm, a odleju tu vnější část a bude to tlustý jenom tak, kolik tam dám toho materiálu. Mm-hmm. A nebo to budu dělat z jedné strany a z druhé strany a pak se to slepí jakoby do sebe dvě strany. Mm-hmm. Aha, takže to jsou dvě technologie. No, jsou to dvě možnosti prostě. Dvě možnosti. No. Jako třeba, když se dělá, že jo, něco, co má mít nějaký objem, prostě, mm-hmm, jako třeba spoiler, že jo, jasně, tak to 100% musíš mít ze dvou částí, že jo, jasně, to je jasný, protože ta jedna část toho karbonu je vždycky hezká a jedna hezká není, protože ty máš formu jenom z jedné strany, takže ta je hezká, hladká, jasný, že jo, zalakovaná. Tak to můžeme vidět třeba tady aj, že jo? Jasně, tady to vidíš hezky ze spodu. Tady máš spodní část, tak tady je obtisknutá ta folie. Která se na to dává vlastně odtrhávací tyhle. Uh-huh. A z druhé strany to je jakoby, jo, to ještě není zalakované. To ještě není zalakovaný, začištěný, nic. Uh-huh. Dneska jsem tu proto, aby jsme si schválili, jak to teda udělat a už se začne vlastně pomaličku chystat na ty karbonové díly. Je to tak? Teďka my vezmeme tyhle ty díly, zarovnáme celý povrch, uh-huh, celý to zalakujeme, uh-huh, a potom z toho už můžeme sundávat formy, protože tohle se nedají sundovat formu, musí být zalakovaný v ideálu, musí být hladký, dokonalej, prostě musí být vyleštěný lak. Uh-huh. No a tak uděláme to teda jakoby z obou stran, nebo to uděláme jenom z jedné? Jako hele, oni to stejně budou dva díly, jo, jako to se nedá odlejt na jednou, stejně to bude slepovat, tohle, uh-huh, jo, tohle, uh-huh, bude zvlášť díl a tamhle to bude zvlášť díl. Uh-huh. Klidně to můžeme zkusit prostě odlejt tak a uvidíme, co to bude mít za pevnost. Takže ta tloušťka jakoby reálně nebude taková? Ne. To nebude takhle tlustý, když to odlejeme z jedné strany. To vidíš tady, jak je tlustý ten karbon, jak jsou tlustý ty dvě vrstvy. Jo? My tam můžeme ty vrstvy udělat tři, to už bude fakt pevný. Ale nabrat takovouhle tloušťku, tak to už je takových 5-6. No. Vrstev. Mm-hmm. No OK, takže kolik si myslíš, tady tloušťka kolik? Tady je tloušťka třeba půl? No, půl centimetru, no, 6 mm asi. Jo. 6 mm. A my se bavíme teda
otloušce kolik? Dejme tomu tak 2-3. 2-3 mm. Jako já jsem tu tohle chtěl vyloženě kvůli tomu, aby to bylo pevnější. Mm-hmm. A z druhé strany jsem nad tím fakt furt uvažoval. Jako pevný to bude dost. Bude, no. Ono, jako hele, pevnost, když to není dostatečně pevný, no, tak se to dá udělat z víc vrstev. Mm-hmm. Tím tam pak ukážu, co tam máme za desku, kterou jsme zkoušeli odlej, když tam dáme hodně těch vrstev, mm-hmm. tak to je jak dlaždice. Fakt? Vlastně. Super, takže vy jste to natiskli, tady můžeš vidět ty spoje, tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý, čtyři. Takže vy si to natisknete po těch kostkách, dejme tomu. Vlastně já to můžu vložit fotku, protože kluci mi poslali fotku, jak měli ten přední splitter. A to je fakt poskladané z kostiček jak Lego. A potom se to vlastně celé spojí, zalakuje a dělá se z toho ten ideální povrch. No to je kvůli tomu, že prostě za první velká tiskárna je drahá a za druhý ta velká tiskárna se ani netiskne rychlic. Ona to natiskne jenom celý. Ale ve výsledku mnohem rychlejc natisknu na čtyřech menších tiskárnách jeden ten díl, jo, než bych ho tisknul na jedný. A tohle jsme chtěli dát do blatníku tady. Počkej, ono to teda tím pádem půjde kousek ještě zasunout do víc, je to tak? To znamená, že se bavíme něco o ničem takovém. Budeme na to dávat, jeli je tam, no, tam dalžno být pobolšie, je to vrchní. Tak? Tak? Tak dalžno. Tohle to můžeme udělat, jak velký chceš, jo. Tohle součástka se stejně bude dělat jakoby zvlášť, takže teď můžeme udělat jak velkou výsledku. Teď je otázka, jestli ji tam dělat, víš? Jo. Oni říkají, že by radši dělali kvůli tomu, že je to velká část prostě, že to bude mít velký, hodně se do toho bude opírat tu vzduchu, že? Tvrdost stačí, o to nejde, jo? Ale ona bude prostě se kroutit ve velké rychlosti, víš? Že bude jakoby, nebude prostě pevná jakoby natolik. Tohle jakoby tam chcete přidělat jak potom? To se tam bude nějak jako... To se lepí všechno. To se bude lepit tebe, ne? To se lepí, tam se buď používají lepidla epoxidový, anebo pryskyřice. Vlastně, když to slepíš vlastně pryskyřicí a dáš tam ještě karbon, tak je to vlastně takový jeden díl. Teoreticky se to dá udělat tak, že ti to uděláme bez toho. A prostě ty věci my do toho můžeme kdykoliv udělat. Jo, je to tak OK? Tak bychom to třeba nezalakovali nejdřív, víš? Abychom to nelakovali, nesundávali z toho lak, tak to prostě uděláme takhle. Dobře, a co kdybychom... Když se na tom zkusíš projet, prostě uvidíme, můžeme sem dát třeba kamerku, přilepíme. Podíváš se, co to dělá v rychlosti, jak moc se to hejbe. No a když se to nebude hejbat, tak není smysl tam dál. Uh-huh. No mě napadlo, že by se to mohlo udělat potom jakoby na ty závětové vložky. Víš, že by se to udělalo jakoby díra do toho, udělat tam ty závětové vložky. A chytlo by se to tady vlastně a tady. No nebo? To už je na tobě čistě, jak to chceš. To bychom tak mohli udělat, no. Já nevím pořád, no. Jako mně se to líbí, že to je tak zavřené celé, ale na druhou stranu si říkám, že je to možná zbytečné. Dokud to neskusíme, jak nebudeme vidět. To je pravda. To samé i tady, víš, ale zase tady se mi to docela brutálně líbí. Jo, tady je to dobrý, ale zase když to tady teda zavřeš, tak proč to tam zase otvíráš? No jasné. Jo, a teď je teda otázka, jestli to tady teda udělat takhle větší, aby to bylo stejně vysoký všechno, anebo ne? Otázka, jestli už to není moc. Koukom se to tak líbí? A vám tak nravice, jeli tak? Nebo tak ne. Tak? Tak? To je prostě otázka, asi bych se na to podíval prostě takhle z boku, jako když budeš stát podle mě dostatečně daleko od toho. No a ještě mi napadlo, no. Že teda když bychom tu nechali ten kratší, tak jenom ho udělat jakoby v úhlu, takže to jakoby bude tady v tomhle úhlu prostě. Jo. Tohle je přenesené sem. Aha. Víš? Že by to bylo jako, buď toto s tím. A co všechno chceš se říct? I tu? I tohle, anebo jenom tohle? No kdybychom tu tohle nenechávali. Nenechávali, kdyby jsme sundali. Je to takové prostě originál úplně, víš, že to je... Co myslíš ty? Jako za mě bych je tam radši nechal, aby se to nevlnilo, že jako ve velký rychlosti. Jako rychlosti. Ten přední splitter bude dostávat bomby, no. Ten je obrovský, to bude mít přítlak jak vláze. Takže když to necháme tady, my se to podle mě měli nechali tady. Ať to jakoby dává... Ale bude to jistější určitě, jako jo? Prostě budeme si jistější, že se prostě nic nestane. Rozbu se vpadá, jestli ono střídá u vysota, to je asi chranící. Vtedy už tu Ne, no to je od... Соответственно, высоту оставляем и потом делаем срез. Чтобы мы могли вот для стены вещи уделать úplně stejný úhel jako je ten. Да, да, да. Ну, то тело всем, так вот и всем. Вот суть, тебе было. Повыше, да, чуть-чуть. To by možná nebyl souvič špatné, no? Aha, jasně. No ale to bude víc jakoby vevnitř, že jo? Tady, proto je tady tenhle ten díra, no, že jo? No jasně. Protože teďka tam překáží ten, co tam je. No tak teď otázka, no. Možná si já ti to podržím a podívej se z dálky? Jako je to takové víc zvlnit DTM, jo? Tak asi jo, no tak to dejme tak.
A, a dáme tady trošičku teda? Tady by to teda podle mě chtělo, to je docela velký jako. Hmm. Je to hned napředku. A teď si vem, že prostě tady, když to nedáš, tak tohle, vlastně celý tenhle, celá tenhle ta obrovská část, se bude držet jenom prostě až tady někde prostě na šoubu, že? Tak jo, tak to dáme v tomhle úhlu. Tenhle úhel se nese, nese. A dáme to tak. Že jakoby tady mi to ani nevadí, kdybychom to tady dali ty uchyty, protože je to blatník, víš? A tam je karoserie přece. A nebo s tím trošku jako vyjebat a dát to prostě tady, do toho plastu, což mi je vlastně úplně jedno. Tohle je top, to je úplně bez chyby. A tu to? Je to můj. Jestli si ti tam nelíbí, tak ji můžeme zapotit, to jako není problém. Já mám takovou vizi, že z toho uděláme prostě, že tady jako polepíme jenom detaily, víš? Ještě jsem uvažoval, že bychom mohli nějak vymyslet jakoby vaše logo a zalít ho přímo do toho. Jo, tak to by se mi strašně. My bychom tam udělali tu, my jsme udělali samolepku, že jo, a pak ji zalokovali. To by se mi líbilo mega. Že bychom to dali prostě, protože já bych chtěl tady tyhle vlastně, tohle mít všecko polepené. A to podle mě bude mít takový vibe, že auto bude celé čisté, nalepíme jenom tady jakoby potom ty věci a uděláme na tom tire stickers. Nic víc bych tam nedával, nechal bych to úplně čistěnké prostě. Ať z toho razí ten design toho body kitu. A může padnět s něčím? Ale já si myslím, že takhle to bude lepší asi, no. Jo, já si taky myslím. Typu jenom možná 6 a 3 zase tu chvíli. Můžeme to hned teďka odříznout. To. Tak můžeme. To bylo super. Já jsem to, ten splitter ukazoval kamošům a někteří říkali, že to je až moc velké, ale já si myslím, že to je dobré. Tak přeci tam nebudeme dávat menší než tam, ne? A jak to, že tady máte ty díly, to vám jako tak vycházelo zrovna v tiskárně, nebo? A ne, prosím tě, byl problém se skenerem, který to prostě odskenoval a on ten díl udělal prostě malý. To se vlastně stalo klukům i na tom zadním difuzoru, že? Já jsem tu přijel a tam chybělo jedno to, tak. A to prostě bylo tím skenerem. On furt chtěl se kalibrovat, My jsme tušili, že jako může být něco jako špatně, ale nebylo to jako ověřit. Že jak to ověříš, že jo, když skenuješ, tak máš na jedné straně model a ty nezměříš. Že jo? No jasně. Teď příště už budeme vědět, že jo, že se taková věc může stát. Jsme tak nějak jako nečekali, že může se lhat technika až na tolik. Ale tak poradili jsme si, rozdřížili jsme ho vejpůl prostě, teďka tam dotiskneme prostě středovou část. Jo, za mě ten splitter se vám brutálně povedl. To je prostě ten výkus, je tam fakt super. Jo, ještě ubírám, bude rozhodně. Neznám. A on si chtěl dělat poznámku, tohle jste předělávali nebo? Jo, to ani nevím, jak se nám stalo, jo. Já taky nevím. To bych hrál normálně. Ale problém to bylo v tom designu, jenom jsme si toho nevšimli. Já jsem mezi náma aký nevšiml. Já bych to dal asi rovně. No, je to a na tom minulém to podle mě nebylo, když jsem to byl. Kam ho dáme? Tam je až po střechu? Já bych se toho nebál, ne? Já bych asi klidně se toho zastřechnout. Opět to můj kruž. No tak. Nedáme to výš? Co myslíš ty? Já bych to vyměnil na hranu střechy. A může po úrovni kryše prám? To si myslím, že je lepší. Já bych se toho nebál. Ty vyše kryše nebo níže kryše? Prám z kryše. Čtoby on byl rovno z kryše a on mohl jeho padňat prostě v dobové vrchu. Takže to rozšíříme a tu šířku dáme kolik? Změříme možná to tady dole, tam kde to chceš mít stejný. To je 61? My si pak přeměříme ještě. No jestli právě po úplu. Nebo to dáme úplně tak? Já nevím, jak chceš. Klucej řeknu. Mě zajímá jejich názor. Máš to šipy s Jovkovám. To už je hodně. To už je dost. Já bych to dal tady po tu vrchní hranu asi. Zdělej 1600. Ne. Aha, okay. Víš, že když se páš odsaď a páš na to, když to teď, tak je to prostě takové monstrum, ale jenom takové děcko. A i teď. To je stejný problém, že jo, s tou šíškou. S tou skenu. No jasně, no. Jo, to se nám stalo vlastně, nám se to jakoby celé zkoužilo to auto. No, to celý prostě zrcnul. Ale to bude dobré. Víš, že když se páš odsaď prostě, tak to vypadá fakt úplně na straně. A když tam bude to křídlo rozšířené, tak to ještě jakoby dodá tomu ten...
A ty máš někde tady kluci dělat ten zadní díl, že? Teď? Jo, jo, tady ještě ten. My jsme vlastně ten zadní difuzor celý jakoby zvětšili a udělali ho ještě agresivnější, protože on má ty žábra úplně kratoučké. A tady můžeš vidět, že se to fakt jako brutálně zvětšilo. Dobrá díra, nový fuk tady. Brutálně se to zvětšilo. A my to vlastně uděláme jakoby nalepovací, že? Jo. To znamená, že tam zůstane ten originál díl a my to na něho jenom jako přeložíme. OK, OK. Tady je vlastně místo na natažné oko. A tady už jsou ty splittery zase. A tenhle bude tak hrubý nebo nebude? Bude tenčík? A teď dostaň. Yes. Mhm. Yes. Yes. Teď zase otázka je studovat tohle, no. To se musíme rozhodnout. To se musíš rozhodnout i, víš co. Jakoby... Je otázka. Je mazec, je to všechno. A tohle bude zase jakoby ze dvou částí? No jasně. Jo, takže se to bude odlívat tohle a potom se to spojí dohromady. Jasně. A ta tloušťka toho bude taková? A tebe se líbí takováhle tloušťka, nebo bys si to chtěl? Já bych to protože pokud tam to bude už tenčí. Tak všechno to bude, jak ty si řekne. To bude všechno stejný. Mhm. Mhm. Jasně, že musíme udělat tu spodní část, ne, tam musíme dolepovat. A tady je to úplně jedno, jakoby, jestli to uděláme teda takhle, nebo jestli to uděláme tenčí, to už je. Jsme si jakoby jednu tloušťku a to udržet úplně na celém tom autě. To si myslím, že je důležité. Samozřejmě ten předek třeba lipo bude asi možná trošičku tlustší, ne? Kvůli tomu náporu. Tak nemusí být tlustší, může tam být jenom víc vrstev. A nebo. Centimetr na to má. Musíme si akorát určit prostě nějakou šířku, kterou dáme všude, no. Jinak to vypadá úplně krutě. Jakože fakt je to husté. Co můžeš podívat, že kluci si vyhráli tady fakt úplně, že to prostě navazuje všecko dál, je tady prostě takový spád, není to žádná sprostá ostrá hrana. Je to vlastně všecko dodizajnované úplně. To je mazec. Jaká je tolšina možná? Jakou chceš tu tloušťku prostě, kolik by se ti líbilo? Ne, tak musím říct dvě. Já víš, jako já nevím technologicky, co je prostě nejlepší. Centimetr je podle mě zbytečně moc, ne? Centimetr je dost, ne? Můžeme tam ty splittery máme kolik? To bylo 3 nebo 4. Teďka co tam máme? Jako tohle mi přijde třeba úplně ideální. Jo, tohle je dobrá všechno. Já si myslím, že to není třeba přehánět úplně do extrému. Tohle je půl. Půl. To je přesně půl. Tak tam to stáhneme taky na půl. Víš, že tohle prostě vypadá dobře, není to prostě... Když jste jim poslali vlastně úplně ten první sken, tak tam to bylo úplně brutálně hrubé. Já jsem se toho úplně lekl. Že to vypadalo jak z 90. úplně. No jasně, tak to bylo prostě tohle na hrubo. Tohle mi přijde prostě úplně jako optimálno. Myslím, že to uděláme teda bez toho, nastavíme si to nějak, zkusíme to, jak se s tím funguje. Buď to tam doděláme, nebo to prostě necháme tak a zalakujeme to tak. Přesně, dodělat to můžeme kdykoliv. Furt jsem se trošku pral akorát s tím, jestli to tady neskrátit trošičku, ale v konečném důsledku, hej, takhle se mi to asi líbí. Mně mi to prostě přijde prostě dobré. Někteří, protože víš, já jsem to schválně posílal. Nesmí ti to pasažér jenom kopnout. No, to je problém. To je fakt všude problém. Hlavně, když vystupuje holka s autem. Nesmíš tam vozit holky. No. Ale já jsem to schválně vzal, ty fotky, co jsi mi poslal, jak to kluci měli v garáži. A poslal jsem to lidem a prostě to je přesně. Buď se to někomu nelíbí, anebo se mu to brutálně líbí. Ty jsou prostě dvě jakoby strany. Ono, se bude stát v karbonu, tak se bude větší část, co se to bude líbit. Že nám, když je to v karbonu, tak už je to prostě uvále. Jo, rozhodně. A mě to hlavně fakt přijde takové, že je to prostě agresivní. Já bych třeba strašně chtěl to rozřezat prostě celé auto a udělat to fakt jako rozšířené. Ale prostě ty Eva už jdou tak do ceny, že to prostě nechci si rozřezat karoserii. Takže to akorát popravíme a uděláme prostě tady tyhle jakoby splittery a věci na tom. A dodá to tomu prostě úplně jiný vibe celé. Takže bych to asi nějak nehrotil. Takže finál je ten, že to vyrobíme bez těch střížek. A uvidíme, jestli jenom... Předu. Asi jo. OK. Jo, pojďme to zkusit takové, tak. Že, hele, dodělat to můžeme kdykoliv. Je to otevřené prostě, víš jak teďka, že to jakoby dýchá, je to takové... Jo, jo. Uvidíme, co to bude dělat, no. Můžeme zkusit to nadimenzovat, potom jestli to bude málo, tak tam můžeme přidat materiál. A když to na ně to nepomůže, tak to můžeme udělat střičky. Jako takhle mi to fakt baví, to. Když se na to podíváš, tak je to prostě nasraná svině. Jo. Ty plastikové pokoušky. No, takže to asi máme. Předek bych nechal tak, s tím bych vůbec nic nedělal. Jo, klukům se to taky tak líbí, ne? Jo, jo. My jsme za. Kam si dáš tu SP? To je dobré, ne? Zdravice, zpráš. No. Delší ještě? Jo. Já jsem si všiml teďka, že tady máš udělanou i takovou vlnku na tom ještě. To tam bude?
To je totiž tam mega detail, jakože se mi to líbí. To tam je nadizajnovaná už. Super. Super. Já nevím, jestli to uvidíš na kameře, ale je tady prostě taková vlnka udělaná ještě, ať to není úplně jako placka. Placka. Ne, za mě super. A tohle teda, tohle je pojedem kolik? To dáme radši centimetr? Centimetr. Všecko? A bude to OK? To se podle mě bude. A tak on ti páhá vrít zajet, až to ti páhá odjetat zad, on bych chtěl snížit na 0,5 centimetru. Řešíme tady ještě jednu podstatnou věc, protože vlastně na tom zadním difuzoru je to tlustší, ale kluci nám teďka řekli, že oni to vlastně celé to konstruovali tak, aby ten spodek byl pevnější a boky samozřejmě nemusí mít takovou pevnost. Jsme se rozhodli, že spodek dáme celý centimetr, to znamená přední difuzor bude centimetr, spodek toho práhu bude centimetr a zadní difuzor bude centimetr. A ty vrchy budou okolo 6 mm. Čekaj, můžu to sundat? Můžu už, ne? Když jsem to... Myslím, že takhle je to střízlivé, no. Víš, že ono to stejně můžeme potom i regulovat. Když to nebude mít tohle, tak si ještě můžeme regulovat tu vzdálenost od toho. A tak ono by to mělo asi sedět ve všech těch místech. Ale víš, takhle mi to možná baví jakoby i víc asi. Takže tady budou 7 cm. Tady 7,5. A tohle bude teda jakoby formované přímo na to. To bude formované přímo na to. A zadek je jasný. A zadek je zase vrch 6 a spodek 1. Jo, já si myslím, že jo. Takže půjdeme se teďka podívat na věc, co tu ještě chystáme jako bonus a budeme teda vybrat nějaký karbon, ze kterého to budeme celé dělat. Přesně tak. Protože asi chápu to správně, je spoustu druhů karbonu, že? Můžeš to mít prostě z jemného karbonu, pohledového, nebo z širokého pletení, nebo můžeme ti udělat mramorový karbon. Podíváme se na to. Každopádně, já jsem si usmyslel takovou věc, kterou jsem jako tak střelil do vzduchu a kluci, než jsem si tady vůbec přijet, tak už to začali realizovat. A to je to, že všichni víte, že mi se strašně líbí M2, líbí se mi strašně i její doplňky. A já jsem klukům tak z hecu řekl, že by bylo super předělat jakoby vlastní custom křídlo, které bude podobné M2 na 46. No a tady už vidíte formu, která se chystá na to, aby se to křídlo mohlo dělat. Ta nejpodstatnější věc je ta, že to budeme vyrábět společně, uděláme toho jenom limitovaný počet kusů. Uděláme to i cenově dostupné, tím, že si to dělají kluci jakoby in-house, tak si můžeme dovolit nějakou rozumnou cenu. Uděláme to tak, že uděláme drop a pak už je nebudeme prodávat, nebo je uděláme prostě nějakou limitku třeba za lepší peníze a pak je budeme prodávat za víc, nebo nějak to vymyslíme ještě, ne? To ještě uvidíme, no. Děláme nějaký předobjednávky prostě, kdo se prostě vejde do předobjednávek, tak ten ho dostane, no a potom budeme řešit, co s tím dál. A nebo můžeme dělat v předobjednávkách nějaký prostě ještě bonus, třeba nějaký karbonový doplněk k tomu. Určitě. Nebo třeba něco vymyslet k tomu ještě, no. Takže ladíme tady prostě M2 křidelko na 46, tady máš kupec ze 46, už tam dopasované. Takhle nějak to vypadá na tom skenu, jo? Na skenu modely. Moje vize je taková, že bych chtěl k tomu křidelku pomaličku s klukama dodělávat jakoby doplňky na tom autě, aby to nebyl prostě žádný přestřel, protože tohle není přestřel. A bude si moct dokupovat jakoby na svůj 46 vždycky jakoby části toho bodykitu a potom si z toho vytvoříš takový celek, který bude úplně decentní a nebude přepálený. Kluci samozřejmě nelenivili a udělali ještě ducktail, který je zase úplně custom, originál, není to prostě, nikde jinde ho nekoupíš, asi tak bych to prostě řekl. Udělali tady takovou hranku, která normálně taky nebývá. A tohle je předpříprava na formu, jo? Jo, tohle je jenom model, to vlastně je vytisknutý a jenom vlastně pokrytý základovkou. Jasně, jasně. My máme v plánu zkoušet, pokud se ti to bude líbit, tak zkoušet prostě vyrábět různé custom věci. Nejspíš zatím 36, 46, uvidíme co potom dál. Nechcem z toho dělat úplně jako hrot masovku, ale chcem vždycky vymyslet prostě nějakou věc, udělat to prostě nějakou limitku, nějak to prostě udělat tak, aby to bylo exkluzivní a dostat to mezi vás. Spíš, aby prostě to bylo dostupné pro lidi, aby to bylo na dostupné auta, za dostupné peníze. Přesně tak. Každý si může dovolit kousek karbonu na svém autě.
No, každý si ho nemůže koupit, jen tak. Ale díky tomu, že jsme se potkali, tak podle mě bude moct. Dovolit může. Jo tak, okej, okej. Prostě chcem to udělat tak, aby to bylo dostupnější. A myslím si, že to, teda doufám, že to i vy oceníte. Protože to bude stát podle mě za to. A tohle je jakoby spodní část? Jo. A kluci budou dodělávat ještě tady už je, hotová vlastně forma vrchní části a teďka ale to nemůžeme sundat, musíme nejdřív udělat vlastně formu té spodní části. Jasně. Nebo takhle spodní zadní části. Jasně. A potom ještě vlastně spodní, když se to sundá vlastně z toho kufru. Budeme tam teda potom dělat nějaké ty samolepky nebo něco do toho? Určitě. Jo? To se potom vlastně před lakováním dělá, že? Jo, to pak když to bude hotový, se to celý počistí od lepidla a od všeho toho, tady bychom mohli třeba dát samolepku, nalepit ji tam a pak ji zalakovat, ta tam bude věčně už. No, já nevím, že je technologicky možné, doufám, že teďka neřekneme jako blbost, ale nebylo by možné u těch předobjednávek udělat to, že si tady třeba každý může mít svoje jméno, že já ti to vyřežu. Když mi vyřežeš třeba samolepky nebo mi pošleš modely těch samolepek, tak tam může mít každý klidně svoje jméno, nebo tam může mít napsáno třeba footbokem. No to bych dal tam na druhou stranu, tam si dáme svoje loga, no. A to je dobrý hec. Takže v předobjednávkách uděláme to, že každý na tom křídle bude mít custom nějaký svůj nápis. Dáme to prostě třeba 4 cm nápis, nebo nějak to zvolíme. A já to no mé řežíš na plotru, no mé folii. Ne, tak to můžu udělat já a dojedu a zalakujem to. OK, takže máme vyřešený problém s předobjednávkama. Ještě vůbec nevíme, kdy to bude, všechno dáme vědět. Ale uděláme to tak, že předobjednávky si tam budou moct dát custom nějakou svoji stickers podlak přímo, takže ti z toho nikdo nesundá. A proč tam mají kluci udělat na tyhle střížky? To jsou všechno jenom podpory. Vlastně, aby to bylo, mělo drželo furt formu, jo? Protože teďka vlastně se tohleto celé se vlastně namaže teďka voskem separačním, potom se na to bude nanášet gelkot a vlastně já potřebuju tady udělat vlastně hranu té formy, jo? Jako je tohle, vidíš, tady byla taky hrana. Už to chápu. Tady to jsme nevymodelovali ve vzduchu. Jasný. Tady byla prostě hrana, na tu se z téhle strany, to stálo takhle, z téhle strany se na to vlastně všechno nakládal všechny ten materiál a potom jsme tuhle hranu sundali. Okay. To samý bude tady, jo? Okay. Tady bude stejná hrana vlastně jako tady. Ok. A pak se to jakoby... Pak se to bude sešroubovávat, jo? Že tady máš jednu část formy, tady máš druhou část formy. Zespod to, co je kufr, bude třetí část formy. A ty jasný. Se provrtaj, tady už vidíš díry. Aha. Ty se provrtaj, aby bylo jasný, kde se to vlastně dává dohromady. Jasný. Všechno se to vlastně, to je naslepování. Že se udělá se díl, vyřeže se, dá se do té formy, dá se sem pryskyřit sem, potom se to smontuje všechno do sebe a dá se to zapít prostě i s tím. No a teď mi řekni úplně důležitou informaci, kterou podle mě spousta lidí nechápe. Já jsem ji taky nechápal, než jsem se do toho dostal. Prostě jak dlouho trvá to, než máš jakoby formu na to, aby si mohl vyrábět kvalitní produkt? No to strašně záleží. Jako, tady záleží, jestli je to jedna forma, anebo je to složený z třech. Dobře, tak typicky tohle přímo, jakoby? Tak začneme úplně od začátku. Jo, mě to zajímá, aby věděli, jakoby... Musím ten díl naskenovat. Takže si naskenuju kufr. Potom, co si naskenuju kufr, tak vlastně musí se vymodelovat vlastně ten design. Mm-hmm. Namodeluje se design, ten se vytiskne na 3D tiskárně z několika částí. Ty části se slepějí, ideálně už rovnou na kufru. A slepíme to, potom to dáváme teda lakírníkovi. Lakírník upraví ten povrch, aby byl hladký, aby prostě tam nebyly vidět žádný spoje, nic. A potom se to musí teda dát základovka, zalakovat, vyleštit, potom se to přilepí na ten kufr. Uh-huh. Když se to přilepí, tak tam musíme udělat tyhle hrany. Uh-huh. Hrany mezi spojema, tak to se musí všechno utěsnit nějakou plastelínou nebo hmotou. Uh-huh. Potom se to celý zavoskuje několika vrstama separačního vosku. Já už jsem se ztratil, ale kolik je to toho času, si zeptal. No. Hodně času. Prostě už prošel třeba týden. Týden mi prošel prostě modeláře, týden, no. Tak on to nedělá celý týden, že jo? Ale jako reálně prostě, když to oskenujeme, tak pak týden, než to budeme mít ten model. A potom povrchovou úpravu, takhle se dá zvládnout třeba za 2 dny u tohohle. A pak ta forma se bude dělat jedna ta strana, no tak jeden den se udělají tyhle ty hrany, navoskuje se to, udělá se ten první ta vrstva té formy. A další den uděláme vlastně sklolaminát. A jdeme na další část. Tak pokračujeme. To, že jeden den a 2 dny, tak to je jenom díky tomu, že máš roky zkušeností. Takže když to děláš jako
dejme tomu začátečník, tak počítej třeba krát 20 všechno. Jo, hodně času u začátečníka jde na předělávky. Jednou použil nesprávný materiál z nula. A kdykoliv v tom procesu něco uděláte špatně, tak prostě se vracíte na začátek. Takže prostě špatně takže znamená z nula. Bavíme se, když v ideálním případě vy to umíte, tak se bavíme o kolika hodinách? To jsou stovky hodin? Asi ne na spoiler úplně. V hodinách, já nevím, já si dokážu představit, že jako když by se ten člověk opravdu jako soustředil jenom na ten jeden spoiler, takže prostě za dva týdny by jako byl hotový. Ale to je prostě tak, že bude dělat jenom tu jednu věc a prostě furt non-stop prostě ten jeden spoiler. Mm-hmm. A i tak je to jako fakt jako narychlo. Mm-hmm. Spíš víc, jako jinak dáváme na většinu custom dealů, dáváme prostě měsíc. Mm-hmm. Jo, protože je to několik forem, my tu vlastně, když vyvádíme třeba ty povrchy, tak potom se třeba stane, že je to, že tam něco není úplně ideálního, že to přeměříme, prostě tohleto, zjistíme, že někde je nějaká odchylka, tak to děláme znova, jo. Takže prostě, tady to je třeba jednoduchý díl, protože je prostě malinký, jo. Yes. Ale potom, když budeš mít kapotu, můžeme se pak podívat tam na kapotu, mm-hmm. na Shelbyho, mm-hmm. a to je prostě obrovská plocha, kterou ty musíš celou prostě vyvést úplně do ideálu a teď prostě ti potom přijdou tady šéf prostě výroby a změří ti to a řekne ti, tady je to křivý a tady je to křivý, takže můžeš začínat znovu. No jenom abys chápal, tak třeba já jsem se ptal kluku, jak dlouho ten brousič brousí tenhle difuzor, který mimochodem se dělal znova ještě jednou, protože tam leží na regálu nahoře. Protože ten skener ho špatně naskenoval a teď říkal, že teďka do toho, jak to tady vidíme, to znamená, ještě je furt rozpracované, takže se s tím drbe týden. Jo, ale to je díky tomu prostě, že byla chyba na skeneru, mm-hmm. a on to vlastně naskenoval, bylo to vlastně ve špatném rozměru, mm-hmm. a my jsme ho museli teda vslepit vlastně už rovnou tady a celý vlastně domodelovat ručem. Takže prostě na to, aby se to udělalo fakt přesný a udělalo se to hezký, tak na to prostě je potřeba hodně času. Já předtím dělal 3 týdny tu kapitulu. 3 týdny? Fakt? No tak já ti ukážu, jak ona je velká, mám to pochopit. A máš ji tady někde? No, mám. Yes. A tohle je co? Tohle to je lopatka na větrnou elektrárnu. Ta se tam teďka slepuje. Uvnitř jsou, teda já ti můžu, počkej, já je tady někde i mám. Můžete se podívat. Takhle vypadá ta lopatka, která se tam uvnitř slepuje. Aha. To je vlastně stacionární větrná elektrárna, vlastně takhle stojí 3 lopatky a z jakýkoliv strany vlastně do toho fouká vítr, tak se točí. Takže takovouhle vrtuli my jsme udělali z karbonu. Mhm. Si můžeš prostě zkusit, jak je to těžký. Jak je to lehké, si chtěl říct. Já to nechci zničit, ale... To prosím tě, no, už na to pospíchá. Jako neváží to nic, no. Je to lehoučký, no. To je mazec. A pak v tom karbonu je to krásný v tom, že ty si vlastně můžeš jako regulovat, jak to chceš pevný a jak to chceš lehký. Jo, že potom, jak používáš různý materiály, můžeš do toho vlastně dát různý kompozit. Jo? Můžeš do toho dát třeba kevlar a tím pádem prostě třeba, když to praskne, tak se to nerozsype prostě na tříštiny a bude to prostě furt držet nějakou... Já jsem zvědavý, proč já na 92 mám vlastně karbonové dveře. Mm-hmm. A tam je rozdíl 40 kg vůči normálním a 2 kg versus karbon. To je úplně nesmysl. Jako ty originálně jsou 2 lidi a ty karbonové víš, co vemeš do prstu a jdeš. No jasně. To je úplně úlež. Jenže potom zase třeba věc, ty máš zevnitř, máš tapecírung? Mám tam jenom jakoby plech daný. Plech tam máš, tak aspoň že tak. A kdyby si tam neměl ten zase ten plech a rozstřelil to, tak on ten karbon se štípe jako sklo. Mm-hmm. To ostrý, takže vlastně on tě celý pořeže. Jo, takže... mám tam plech. No. Proto třeba některé rozdíry musí být spojený vlastně s kevlarem. Mm-hmm. Protože jinak by v případě nějaký nehody prostě z toho byly ostrý prostě nože. Mm-hmm. A kevlar je úplně to nejvíc karbonu, že? Karbon kevlar. Kevlar, on zůstává, drží vlastně tu svoji látku. On se neroztrhne, on se nerozpadne. Mm-hmm. Takže prostě když dám příklad jako čelní sklo, ono se taky nevysype, no, ono se jenom promáčkne, že? Jakoby to bylo zafoliované. Jasně. To samý tomu udělá ten kevlar. Tak se můžeme podívat dál. Máš tu šelbinu tady? Mám. Tady máme dnesíká forma, aha. To se hrozně pospíchá, to je 20. se s tou kapotou musí jít závody. Jako teď 20. za 9 dní. No. A vevnitř je prostě kapota karbonová na 914 GT3, kterou z toho musíme sundat a dát na to závodní auto 19. leče. Takže děláme přes víkend a
musíme dostihnout. OK. Dělat formy, prostě všechno, musí to všechno být. A to ještě jsme zjistili, že tady jsou průduchy, a ty jsou plastový ze spod. Mm-hmm. A takže narychlo jsme objednali ještě silikon, aby jsme z toho udělali formy, než to zase odevzdáme, takže musí rychle nám ho poslat, aby jsme stihli udělat ty formy z toho. OK. Takže když byste někdo chtěl karbonové díly za týden, tak se stačilo zvat. Tady je karbonový kufr. To bude celý karbonový kufr na M2, na dvojku vlastně jakoukoliv. Vše se zabudovaným křídlem. Yes. A tady máme vlastně jednu stranu formy, zase druhá strana formy a vnitřní strana formy zase ze třech. Jako, no, tady bude asi nic. To bude ještě zvlášť. Yes, takže to je zase úplně custom prostě jeden. Úplně custom tady do toho Švédska, jak jsem ti říkal. Aha. A to bude vlastně ve Švédsku jezdit, bude to normálně se z toho vytáhnou, jakoby z toho originálu se vytáhnou zase všechny díly, co jsou do toho různý uchyty a tak. Aha. A prostě představí se na tohle z toho. Takže bude mít prostě jedinej na světě takovýhle prostě kufr s křídlem, už zabudovaným. Tak to je kruté. To je kruté. A to se vám pozval nějaký Švéd, prosím, že bych chtěl? Se ozval ze Švédska, že bych chtěl prostě zabudovaný spoiler. Poslal mi fotky a říká, já bych to chtěl takový, ale chtěl bych ho vyšší, agresivnější. A říkám, no, není problém. Tak jsme mu udělali designy, pak on teda řekl, že by ho nechce ho, my jsme udělali jakoby víc dozadu. Mm-hmm. On si řekl, že by ho chtěl víc dovnitř, a dohodli jsme se, že ho srovnáme vlastně s hranou nárazníku. Jasně. A pak jsme vlastně vytiskli jsme tuhle tu část. Aha. A vlastně jsme ji přilepili na ten kufr, vyvedli jsme ten model zase do ideálu. A koupili jsme vlastně kufr, že jo, protože tohle je kufr normálně kopený z M2. Jasný. A na ten jsme to přilepili a z celého jsme udělali vlastně model. A to bude celý karbon? Celý karbon. Jenom karbonový kufr. Všechno. To je celý kufr, prosím. Celý kufr. Nice. Tak to je slušné. Když to bude všechno ve viditelném karbonu. Tak to bude hodně pěkné. To bude pecké. To bude hodně pěkné. Tady máte lakovnu, jo? A tady máš co? Tady máme custom kapotu na Mustang. Je to Shelbyna, uh-huh. 1978, myslím. Uh-huh. Je to vlastně je to udělaná kapota vlastně ze dvou, že tady vlastně my jsme dostali sklolaminátový vnitřek, který jsme si vlastně obřezali, ale prostě pán mi řekl, že dostanu model, tak jsem si představoval, že dostanu tohle. A už v měsíc děláme a teď to vypadá takhle. Prostě, jo? Takhle to musíme nalakovat, takhle to musíme vyleštit, aby se z toho dala dělat ta forma. Protože my jsme dostali kapotu. Já řekl bych hotový kus. Jasně. Já musím dělat nejdřív hotový kus, aby z toho mohl dělat tu formu. Hele, já mám tady kovovou kapotu, originál, z Shelbyho. To je, ono to není vidět, ona byla červená. A tohle jsi nějak upravoval jako nebo? Hele, tady takhle, to se vyřezalo. To je díra prostě v té originální kapotě, uh-huh. A tady ta část je ze sklovláka. Uh-huh. Jo, a to jsme zalepili, ty hrany, tady vlastně jsme schovali, ono je to až pocet, tady jsme schovali tu hranu vlastně do téhle hrany, uh-huh. Jo, že se to celý prostě zakytovalo, prostě vyvedlo se to tak, aby to nebylo obchodně vidět, že jo? Jasně. Protože tady je vlastně cíl toho zvětšit tu kapotu, protože se jim nevyjde motor. Protože ho zvětšili. Takže se tato bublina jakoby nafoukla. Jo, jo. To je normálně rovný, že jo? Normálně to normálně rovný, mm-hmm. To ještě níž než tohleto, ale nevešel se jim tam vlastně motor a všechny ty doplňky, co do toho dali, takže se to muselo takhle zvedat. Teďka vlastně my jsme měli nejvíc problémy se symetrií, že jo? Protože prostě chvilku byla jedna strana níž, jedna vejš, jedna vejš, jedna vejš. Teďka jsme to už dodělali, prostě dojdeme, aby to konečně bylo prostě, protože ono už v takovémhle stavu byla asi třikrát. A třikrát přišli prostě jakoby to přeměřit. A zjistili, protože ono teprve, až to vlastně zálkuješ, až to dole skvího, tak teprve vidíš vlastně všechny rovnosti, když se na to podíváš, tak prostě tady nesměly žádný jámy, žádný prostě no, výstupky, nic. A třikrát jsme to takhle měli v této variantě a znova se to znova sundalo a znova se to prostě zase vyvádělo a znova se to zase napolo. Takže vy jakoby reálně, když to řeknu blbě, takže děláte jakoby vyloženě custom ty kusy, tak prostě vy nestíhnete za rok udělat hodně, protože prostě jakoby to je strašně náročné. No jasně, no. Tak kdyby to záleží zase, jo, tak dá se třeba zase změnit na dražší technologii, když to ten zákazník bude schopný zaplatit, tak se teda nechá vyřezat na CNC.
A bude to v ideálu, ale prostě zase ta cena bude k tomu adekvátní. Že vyřeze takovýhle díl na CNCčku, že jako nechám. Dobře, nemusíš to říkat, že budeš chtít, ale třeba cena takové kapoty, která je koupil custom? Taková, ne, která vlastně je to úplně prostě z nuly dělaný, jo? Že prostě my uděláme nějaký model, který prostě ty odsouhlasíš a potom ti ten model uděláme vlastně přesně na tvý přání, tak taková bude stát prostě přes 100 000. Ale jinak pokud je to kapota, která je taková, jaká je, ale třeba se dělá úplně stejná, nebo se do ní jenom dodělá nějaká jakoby lehká změna, tak to bude třeba 70. A bavíme se o karbonovém dílu. Bavíme se o čistě karbonovém dílu. A jak jsi s tomu vůbec dostal? Já jsem prostě vždycky chtěl něco tvořit, jo? Něco vyrábět, prostě být výrobce, nebýt jenom nějaký přeprodejce, prostě něčeho, protože přeprodávat to umí každý. A když něco vyrábíš, tak vlastně za tebou něco zůstává. Jo, že to prostě příjemný proces, že to prostě, že jsi něco vyrobil, něco za tebou zůstalo. A výrobce je prostě vždycky takovej jako nejlepší v tom. Já tě chápu. No mohli bychom se rovnou podívat na ty typy karbonu, které teda můžeme vybrat. Tak, tady máme klasiku 280, to je pohledový karbon. Co znamená pohledový? Musíš... To je to, co se dává většinou na tu vnější část, aby to prostě bylo hezký. Aha. Prostě, tohle to jsou karbony spíš výstužový, jo? Že to je spíš o tom, aby to bylo pevný, aby to drželo. Ale tohle to je spíš taková vnější vrstva, která už není tak, nemá takovou funkčnost. Jasně. Ale spíše vlastně hezká. No a my budeme dávat co? No to je na tobě. No nevím, tohle už je podle mě extrém, ne? Tohle už je extrém, to je 400. Aha. Tohle je 600. Ano, vlastně ten karbon je milion maličkých vlásků, jo, ne? Jo, přesně tak. To je prostě úplně milion tenoulinkých vlásků. Proto je to i možná tak pevné, že to je jakoby stolika kusů, že? Přesně tak, přesně tak. Ne, tak co navrhuješ ty? Já rozhodně jeden z těchto dvou, a to je otázka který. Ještě pak třetí možnost, a to je udělat to vlastně ze sekaného karbonu, mramorovej, jako dělat třeba mansory nebo tak. Uh-huh. A to se vlastně to... Je pokazatý vkraň? No, rubliny. Mramor. A to... To se vlastně skládá takhle přes sebe. Počkej, jako to skládáš ručně? Jo. To se tam prostě rozeskládá, aby to vypadalo hezky prostě. Mramor. No, to ale hodně populární třeba vysklad, ne? Půjdeme spíš tady tou cestou. Já si taky myslím, že tohle pochopí všichni, že je to karbon. No jasně. Tohle to už je spíš tak jako pro fančmek, ne? Teďka třeba v Rusku už třeba, to je dlouho ten karbon, tak hodně teďka začali dělat ten mramorový karbon, protože prostě je to zase něco víc prostě. Kancory to hodně dělá právě a takhle, protože zase... Já těch chápu. Tohle je prostě úplně ta klasika, no. Ale zase to vypadá... Já nevím, to je... Aha. Nice. Vlastně je takový jako... Tohle je jenom jako... Udělám, co jsi udělal zaměstnanec sám pro sebe. Aha. To není úplně jakoby uložený. Takhle to třeba ukládáme jakoby pohledový, tak to vypadá ještě o něco líp. Aha. Ale takhle je to prostě... Takhle zhruba vypadá. Já bych šel cestou tady těch dvou asi, jednoho z těch. Který se líbí tobě? Dáme ten hrubší nebo ten autentič? No záleží, jestli chceš, aby z dálky vypadal víc černě, nebo víc jako právě karbon. A zase tenhle má každý. Tohleto je takový, ale je to takový fakt jakoby klasický karbon. Jako vždycky, my děláme vždycky tak, že tohleto je výstužová vrstva, jasne. A tohleto je prostě vrchní vrstva. Že? Tak uvidíme ještě, no. Uvidíme. Stejně budu muset ještě přijet asi ještě jednou, ne? Jo, asi. Až se na to podívám. Sice to jsem asi tak 900 000 km, ale přijedu, no. Takže vyděláte primárně z těhle. A potom jsou samozřejmě i další typy, ale... Primárně je tohle z to vrchní vrstva a tohle je jako stužová. Uh-huh. A karbon kevlar tu někde máš? Kevlar on žlutý a karbon kevlar je. Kevlar je tady, čistý. Aha. A tohle je jakoby to nejvíc, je to tak? Nebo není? No, nejvíc. Jakoby funkčnostně asi jo, no. Jo.
když jsou s kevlarem ty díly zapletený, tak pochopitelně jako funkčně. Mm-hmm. To, a vy to dáváte třeba do nějakých do spojů, aby byly pevnější, nebo? Ne, tam to většinou dáme jenom výstuž karbonu. Tohle je spíš, když potřebuješ, aby ten díl se vlastně nerozlomil, ale spíš byl jakoby možný, tak se to dá mezi ty složky. Okay. To dá mezi vlákna vlastně. Mm-hmm. A karbon kevlar, to je vlastně propletený tohle vlákno s karbonem, takže je to černožlutý. Prostě jasně. No my jsme z toho právě chtěli dělat tenkrát ten body kit a právě to bylo jako propletené, no, takové dvoubarevné. No super, a jdem si pár ještě k vám nahoru, jak se to tady tvoří. Jakoby trošku tady ukazujem, můžeme tudy? Jo, můžeme tudy. Trošku tady budeme ukazovat jako know-how kluku, ale samozřejmě neukážem úplně všechno, protože to nemůžu. Protože vás potom všechny musel někam zavřít. Tak co si budeme, ono nejvíc, nejdražší je ten vývoj, chápeš? No, a to na toto přijít. Ono potom v konečném důsledku jakoby vyrobit ten kus už není tak těžké. No, já vím, ale nejhorší je ten vývoj a vymyslet celé, jak to udělat. Jo. Tak tady máte... Tady je kancelář. Aha. A tady modelujete a tady tisknete, jo? Tady tiskneme. A je to 4 tiskárny, takže... 4, 5, tady ještě malá. Aha. Okay. Takže to tu jede ve dne v noci, jo? Jo, to jede non-stop. To se doma tiskne jenom teďka zrovna přestávečka. A to je kolik? 30 na 30, že? Nic takového. Jo. Takže ty si jakoby dáš prostě jeden kousek, druhý kousek, třetí kousek a potom prostě slepíš. Přesně tak. Jedlo to třeba jakoby trvá, já nevím, když se tisklo ten zadní difuzor, tak to se tisklo jakoby... Já nemám představu, jedlo tisne prostě 30 tisky, 30 tisky. Ten difuzor asi 2 dny. Jakože to 2 dny tady jede, aby to vyplivalo difuzor. No za den. Já teď nevím, jestli všechny najednou jeli, ale vím, že tiskli jsme ho 2 dny, teď nevím, jestli on jel na třech. Mm-hmm. Myslím, že jel na třech, protože najednou ještě jel jiný projekt. A ono záleží, jo, jakoby tam záleží na tom, jak je to velký. Vlastně, když tisknu něco malého a ono se to vlastně skládá třeba spoiler takhle na sebe, tak je to prostě za pár hodin vytisklý. Jasné, ale když je to jakoby rozsáhlé, tak... A když je to rozsáhlý, tak pochopitelně to trvá víc, jo, protože je to plnější. A ono hlavně záleží na tom, jak zaplňuješ ten materiál, jo. Já můžu dát prostě zaplnění plný a můžu tam dát hodně vzduchových kaps. Jasně. Jo, a to pak záleží na tom, jak dlouho to tiskneš. Mm-hmm. Pokud jsi viděl první díl, tak kluci byli mě na garáži, naskenovali si to auto a potom kluci to jakoby v počítači prostě přenesou pomocí nějakých programů na 3D tiskárnu a to vytiskne. Jo. To je hustá. Kdybys tohle řekl podle mě před 5 lety, tak si všichni myslí, že jsi blázen. No před 10. Před deseti asi jo. Jako vlastně to namodeluješ prostě a ono je to ještě složitý. Ono musíš prostě jakoby mít nejdřív nějaký model, pak to musíš převíst zase ten scan, dělat to na tom skenu, pak to ještě dávat na model tomu člověku, aby on zase viděl, jak to vypadá, pak zase zpátky zase modelovat ten scan. Okay. Takže prostě ta cesta je složitá. Cesta je složitá. Ty jsi mi říkal, že tady máš na zemi pohozený nejdražší díl, co tu máš? No nejdražší ten byl vyhozený někde vzadu, to byl ještě difuzor z AMG GTR. Aha. Ale jeden z takových jako dražších dílů, že my na všechno, co děláme, prostě třeba nějaký spoiler nebo tak, tak prostě potřebujeme vědět, na co to děláme, že jo? Takže potřebujeme prostě ten díl, na který to pasuje. Takže tady jsme si koupili prostě kufr na AMG GT 4-dveřový, aby jsme na něj udělali spoiler. Počkej, jsi to koupil jen kvůli spoileru? No. Aha, já jsem si že děláš celé ty vrata. Ne, tyhle si nedělám. Tohle jsme koupili kvůli spoileru, aha, protože zákazník řekl, že by chtěl spoiler, který vypadá jako na GTS, ale chtěl by to na 4-dveř. Takže vlastně se to tady musí udělat vlastně, tady se udělá dosedová hrana, tady se na to udělají nožky, na to se udělá GTSový spoiler. A vlastně vždycky, když máš nějaký spoiler, třeba ductile nebo tak, tak je dobrý mít ten kufr, protože vyrobíš třeba 10 dílů, a potom prostě nevíš třeba, jestli ten 11. díl je ještě furt rovnej, jestli třeba se ti trošku neskřivá forma, nebo jestli si to nevodlil nějak špatně. A je dobrý si to přiložit si to na ten kufr a říct si jo, všechno sedí. No a když to jakoby nakousl, tak jakou životnost má ta forma? To strašně záleží, jaká forma. No. Jako v polyesterové formy ty moc ne, ty moc dílů neudělají, třeba 20, a ty epoxidový třeba 100. No. A pak musíš dělat celou znova. No pak zase musíš vzít ten díl a z toho dílu, který jsi udělal, uděláš formu. No a nejvíc jakoby vaši klienti jsou jakoby lidi s novějšíma autama nebo třeba se staršíma trošku? Většinou spíš s novějšíma. Novější, jo. Protože přece jenom ten karbon, že jo, stojí docela dost peněz. Jasně. Takže většinou prostě si to objednávají lidi s novýma autama
často třeba volají lidi, ještě když mají auto prostě objednaný a chtějí připravit nějaký díl, aby jim to rovnou přišlo a už měli prostě hotový díl, protože stejně na to auto čekají, že jo, zvlášť teď, jo. No, teďka na té auta všichni čekají a když už přijde, tak už chtějí, aby rovnou už byl hotový díl, aby jsme ho tam rovnou postavili a oni chtějí jezdit rovnou s novým dílem. Tady jsou třeba Prahy na M4. A ty chystáte taky do karbonu. Jo. To je model. Uh-huh. Co nejvíc převládá? Mercedesy nebo Bavoráky nebo co? No zatím jsme dělali spíš Mercedesy, ale teď se zase obracíme na Bavoráky. Teďka je vlastně model M2 a vlastně M3, M4 teďka následuje. Uh-huh. Takže uvidíme, kdo z koho. Mercedes versus Bavorák. Tak já si myslím, že to bude takhle stejno. Ne, uvidíme, no. Uvidíme. A takhle... Uvidíme, ještě je možnost Porsche. A protože tak... zase Porsche... Má taky jako... A Porsche není zase tak jakoby rozmohle u nás jako BMW, si myslím, a Mercedes. To určitě ne, no, ale tak zase... A zase ta klientela je specifická. Zase ta klientela je dost specifická a dost to jako většinou můžu dovolit. No. Uh-huh. Třeba já nechápu prostě třeba, teďka třeba řešíme zákaz z Brazílie na Ferrari. A třeba nechápu prostě, proč Ferrari dělá tolik dílů s ABS plast. Prostě na autě, který tě stojí prostě... Nesmysl? Nesmysl, ano. Tak je všechno v ABS plastu. Fakt? No ty je. V základu no, máš pro mě difuzor ABS plast, Philips spoiler ABS plast, Prahy ABS plast. Ne. No jasně. Teď jsme se koukali zrovna, no to není teď, teď v měsíc zpátky, jsme se koukali na F8 Tributo. Všechno v plastu. Asi se zaplatí málo peněz. Je to levný, je to moc levný. Ferrari jsou moc levné. No, tam si koupíš podle mě karbonový kit na Ferrari a zaplatíš ještě jedenkrát cenu toho auta. No jasně. To je ještě ta největší sranda, že když si to objednáš potom v karbonu, tak oni ještě počítají s tím, že vlastně máš Ferrari, jako když jste na Ferrari, že jo? Takže to asi máš. No. Takže ti to pořádně nasolí. Právě. Což je jakoby i trošku výhoda vás, že vy to uděláte custom a teď to nemyslím špatně, ale uděláte to jako levněji, víš co? Jasně. Protože na to nemáte přirážku prostě Ferrari. Jasně. A že to máš custom, takže to máš jako jediný. To je prostě to. Pro tyhle ty lidi je to nejvýhodnější, že jo? Protože ty se dostanou úplně na zlomeček prostě té ceny, kterou by chtěla ta značka. Že? A ještě mají třeba svůj kus. Jako prostě třeba, když to řeknu takhle, tak prostě třeba Mercedesy, tak ten karbon je relativně drahý, tak ty se u nás dostanou třeba na 30%. A třeba Bavoráky se dostanou třeba na 40-50%. Té ceny, co je. A mají to custom. A potom Porsche a takhle, tak tam už zase to začíná, no, že to třeba 20% ceny, no, nebo někdy i méně, že jo? Mm-hmm. A u Ferrari a takhle to už ani nemůžu. To je smysl. Ani nechci mluvit o těch procentech. Husté. Tohle se mi líbí. Je to prostě custom, v konečném se to stojí méně, protože neplatíš za extrémně přepálenou třeba u Ferrari jakoby tu značku. A máš to prostě sám. Já jsem tomu upřímně nevěřil, když jsi mi volal, že prostě uděláme úplně custom body kit. Tak do té doby, než jsem to vezl auto, tak jsem furt byl takový nějaký jako pochybný. Teďka vidím, že se tady prostě tvoří, víš co, přijedu tady, řeknu tohle posuneme o centimetr, tohle zvětšíme tak. A prostě brutální radost mám z toho, že prostě to budu mít zatím jediný na světě, víš. Jasně. To je fakt jako úlet. To je celý vlastně ten princip toho biznesu, aby si prostě řekl, jak se ti to líbí. A tak to je bylo. No my určitě s Evem pojedeme potom nějakých pár zastávek. Určitě i v Praze uděláme nějakou zastávku, abyste se na to auto mohli potom podívat, jak bude vypadat. Ale to nám ještě chvilku bude asi trvat, než to celé dodělám. Je to hodně práce, no. Řeknu ti to tak, je to hodně práce. Ale bude to stát za to. Tak. Takže. Já tady učím kluky totiž to česky. Ty škoda, že to je vypípané, ale asi si dokážeš představit, co se mi naučil zajímavého. Každopádně jsme u konce dneska. Já bych chtěl poděkovat, že jsme tady mohli dojet, že nám ukázal i vaše know-how. Samozřejmě ne úplně celé, protože zatím jsou měsíce a roky praxe a zkušenosti a zkoušení a těch věcí. Ale ukázali jsme si to podstatné. Je vidět, že jste to posunuli tu výrobu a nebo tu custom výrobu zase úplně někam jinam. A já se strašně moc těším, až tohle doděláme. Dneska jsme si řekli, co upravíme, jak to uděláme, jak to předěláme. Kluci z toho se všechno jinak, my jsme mu to udělali, já to prásknu, my jsme mu to udělali, on nám to všechno odsouhlasil a on teď přijel a říká, no tohle bych chtěl trošku seříznout, tady se mi to trošku nelíbí. Ale ty jsi řekl, že ten skenér to naskrval. Už tam dělá jenom tak. Jo, měli jsme to je, že? Ne? Ne.
zajebiště. Bylo tam trošku problém se skenerem, ale my to všechno předěláme. A tak to křídlo, kdyby bylo širší, tak by to bylo OK. My ho uděláme. Tady to taky mělo být širší. Jo, tohle. Ale to je prostě ten vývoj, no. Ale to je právě vývoj. To, proto děláme ten model, aby prostě ty jsi vybral přesně, jak se ti to líbí, teď už to vidíš v reálu, si to jenom představíš karbonoidy a prostě tady chci růžek odříznout, tady to chci zkrátit, tady to chci přišroubovat. Hlavně fakt je brutální rozdíl, že ti to někdo ukáže na počítači, na nějakém modílku, anebo fakt to vidíš reálně. Prostě, jakože, já jsem si to na tom modelu nedokázal představit, protože to vidíš prostě na monitoru, ty v šedé barvě, že jo? A prostě jako nevíš. To je něco úplně jiného, právě to potřebuješ vidět v reálu, prostě podívat se na to, všechno si to prostě obejít ze všech úhlů, říct si prostě jo, ne, zblízka, z dálky. Hlavně i tahle vlnka, třeba to víš, co tam prostě nebylo vidět, a přesně takový prostě super detail. Jo. Dotvarovali jsme si věci, řekli jsme si, že tohle srovnáme, prostě tohle zvětšíme, takže za mě je to určitě super technologie, hlavně si mohl dneska vidět, že to je i relativně o dost dostupnější, než kdyby si měl jít a koupit si prostě v nějaké firmě už jako značkové karbonové díly. Za prvé to mají všichni a za druhé to není custom, což je za mě prostě jako velké plus. Já jsem rád, že pojedu po cestě a tohle nikdo nebude mít. To je top. Přesně to je ten nápad. Přesně tak. Takže tohle video už teď má asi 55 minut. My to ukončujeme, vidíme se u dalšího dílu. Doufám, že tě to baví. Pokud tě zajímá jakékoliv otázky, píš do komentářů pod tohle video a my se ti na ně pokusíme v příštím videu odpovědět. Takže měj se hezky a zatím čau. Čau.